Tak jo, přátelé. Mám velkou kameru s velkým záběrem. A teď vám řeknu takovou vzpomínku. Byl jsem v Ústí nad Labem v takové továrně, která už myslím není. Točili jsme tam takhle video a byl tam Rom a takhle mlátil kladivem do zdi tam něco to. Já takhle jdu, vloguju. Ten Rom s tím kladivem šel přímo takhle to. Tvářil se asi tak jako Satan, takhle šel s tím kladivem. Neřekl ani slovo a šel úplně přímo naproti mě. A já říkám, kurva Indy, zdráme. No a zdrhali jsme. Protože jsem se fakt málem posral. Protože Rom s kladivem, i když nejsem rasista, ale prostě to kladivo podle mě se k němu nehodí. Ne, to byl fakt zajímavý. Já se takhle vlogoval, říkám pohoda, tak mě, co? A on úplně takový, jak kdyby tě chtěl zabít a šel úplně přímo naproti mě docela rychle. Říkám, tak ten asi mluví jiným jazykem než já. Nemluvím jazykem jeho kmene. Tady slyším nějakou hudbu. Jo, ale to je hodně zvláštní. Já jsem byl v různých jako důlních zařízeních. Ale tam byl požár je vidět. Tak je dost možný, že se tu propadneme takzvaně. Tamhle se dá jít ještě nahoru. A samozřejmě jsem si nevzal baterku, kurva. Tady jenom máš tohle asi regulární. Budu muset navrátit, vole. Co to je za smrad do píči? No, tady jsou regulární hovna. Myslím si, že se budeme moct vrátit potom. Trošku to tady prozkoumat. Tady těch štol bude jako víc. Prý to je docela nebezpečný asi. Jo, počkej, pondělníci, kurva. No, já se vracím právě 3., tak jestli ty 2 lístky, tak prosím mi to jenom potvrdit, jestli je to 100%. A budu ti velice, velice vděčný. A tak. Ale vidím, že hele jo. Měj lidi rád. No, já mám kámoše, ten vás úplně to. Ten si na vás pohoňkává hrozně moc. A právě já jsem to viděl, říkám koupím lístky, nebo on nechtěl koupit a už nebyly, no. Samozřejmě bychom vás podpořili, ale tak mě to napadlo, no. Takže to by bylo super. Teďko akorát tady jsem to dostal potvrzení, že dostaneme volňásky, protože už nebyly lístky na křest Alba, kde bude Vráťa Hošek a pondělníci. Jak se jmenuje ten kluk? Zmrďák. Já mám uložený furt tak jo, tak je tam. Tam byla štola, normálně by se dalo do toho, ale se to baterku a smrdilo to tam hovnama. Takže tam byla štola zadělaná, ale dalo se prolíst, ale to chce baterku. Jako tady vevnitř nebo úplně jako. Asi pohoda. Tak tady je vlastně něčí podnik.
Vypadá, že je to tady úplně nevzrušuje. Ale hned vedle už někdo zase bydlí, no. No i tady někdo bydlí, ale tady je kuchyň. Takže tady by se dalo, ale to jsou zajímavý, no. 1970, To není. Ještě droníček by tady byl hezký. A dostanu lístky. Koncert. Paráda. Jakože byl jsem v různých takovýchhle těžebních věcech a tady si úplně, jasně, tady odsud se sype a museli to jakože nasypáno a pak se to asi třídilo přes nějaký síto a odváželi to až spodem, no ty vole, jak to. A tamhle tady by si možná dali projít, ale tamhle dál už neprojde. Tady je nasypáno, no. Máš pravdu. Tady je nasypáno. No ale jinak historie tady toho byla, tady v okolí jsou jako víc těch dolů, jo, ale všechno to měla nějaká jedna společnost Boleo, myslím. Ale že to vlastně ne Francouzi. A používali německou technologii k těžení. A ještě v roce 1933 to tak bylo. A takže to byly takovýhle kámoši, jakože Francouzi používali německou technologii těžby v Mexiku. A to je to samé jak třeba v Chile, anebo i ty tady v Mexiku zase, jak se dělal ty vole, jak se tomu nadává, sisal. A nebo v Amazonii ještě, když byla guma, kaučuk, tak to vždycky byly jaký místa, které byly kurevsky bohatý díky tomu. Tady jako vím hovno, tady jenom vím, že se nějak ta podlaha hejbe. Nahoru? Jo, to bych chtěl. Tady ten klobouk je pěkně skurvený. Je zvláštní to. Tady se dostanu tak do prdele. To je fakt. Má to jiný vibe, ale tak, jakože nerozumím úplně. K čemu tahle ta konstrukce konkrétně měla sloužit? Kurva klobouk. Tady je domeček. Myslíš takhle nahoru? No ale když vylezem tady, tak to je... Jo, to taky byly sípky. Já jsem byl tamhle, tam je jakože štola, cesta do toho. Tam jsem nebyl, tak jdem. Jo, jdem. To vypadá dobře. Já jsem prošel tam někam a tam se dalo prolíst jakože ještě dál, ale to bych chtělo s baterkou hodně. No, to půjde ještě vejš, dobrý. Jo, tady je dobrá podlaha. Jsme po trámech. A tam to někdo zadělal, aby tam nikdo nechodil. A tamhle. Jo,
mám je, tohle je moje poslední video, tak když tak to uploaduju potom. Au. Tady je normálně silnice venku. A tamhle je mašinka. A tamhle ještě komínek. A tamhle je pořádný komínek. Tak snad nikdo nezavolá bengíky. Takže zatím 10 minut takhle budu teď točit videa, protože už mi to nebaví stříhat. Myslím si, že to je nejvíc real, až se tady propadnu. Co pak? Nechce se ti? Já se jdu podívat tamhle ke komínku teda. A pak asi vylezu možná i tady vrchem, to vidím teda, tak počkej, tak se vrátím, tak. Tady to je v pohodě po tom povrchu, protože tady už je to pevný. Pemparum. Tak. Ale jakož to musím konstatovat, že to je dost zvláštní. Tady to vypadá, jako kdyby to někdo trošku opálil, vole. Podívejte na to. Ale tady to vypadá, jako by někdo to tak trošku opálil. Tak, přišel jsem o jednoho kamaráda, ten se bál jezdit autem a druhý se bojí chodit potom po spáleném dřevě. Tak já nevím. Jsem jenom já, Magor. Tohle je docela drsný, vole. Ale to bude. Spiderwebs. Tak. Tak. No. I když ta selfietička je trošku na kokot. Už došel až tam na tu věžičku. Ale já nevím, co je tamhle to. Každopádně se tam dá vylízt, vole. Tak to prolezu tudy. No dobře, nepolezu tam. I když bych mohl, tak nepolezu a řeknu policajtovi, že budu u mašinky. Takže tohle to byl takový menší urbex a myslím si, že dáme si ještě trošku podzemí. Tady jsou jako i štoly. Ale tady už jsem venku, jo. Ale zajímavý městečko. Vlastně tady dole jsme se byli nažrat. A co je zajímavé, že celé to městečko vlastně jak bylo hornický. Tamhle vidím Oxo. Já mu napíšu. Nebo mám tě polohu.
Takže pokud se vám tady to líbilo, takovýhle jenom videjčko jako pura vida, ty máš moji polohu, ne? Já jsem jenom prostě na ulici nahoře. Jdu tady k mašince, anebo se můžeme sejít kdekoliv, kde uznáš za vhodný. Tamhle vidím Oxo, ale jdu se podívat k té mašince. Zdeno? No. Stalo se to u řeky Mississippi. A Mississippi, to je krutá řeka. Hodně krutá. Jestli můžeš zavolat, tak zavolej a já ti to osvětlím, jo? Protože je to prostě komplikovaný a zároveň snadný. Ale já teď točím tady Urbex, víš? Takže kampaně du Boleo byla ta francouzská firma. Vím o ní úplný hovno, ale tohle to je její provoz. I ty autobusy, které jsme viděli. Ale tam to ještě vypadá dobře. Tam se dá ještě vylízt. A tady to ještě. Kurva, tak já to... Já to udělám tak. Heleď. Piče. Ahoj, teď vloguju takhle, jo. Hele, já jsem tady. Támhle dole je to. A támhle, jak je ten komín, tak kolem něj půjdu dolů po té cestě a zkusím vlízt támhle do toho baráku. Co ty na to? Takže já myslím, že takový kratší Urbex to bylo všechno. Kdybyste nevěděli, kde jsem, tak jsem ve státě California Baja Sur, což je jeden z nejbezpečnějších států Mexika. A naopak hned o kus dál je California Baja, což je naopak jeden z Naopak, tady to je bezpečný, tam je to nebezpečný. Tak já tam dojdu, tak jak máš šanci, já tak tam Dobře, počkám u mašinky. Počkám u mašinky. Tak jo, tak počkám na Filipovu mašinky, ať nejsme to. Ať se nerozdělujeme, protože jeden člen už nás opustil. I to se stává, já si tu aspoň něco přečtu víc tady o tom městě, kde vlastně jsem. A pak vám to třeba řeknu. Tohle byl jen takový jako real shit. Takže půjda videa a rozjedem ten kanál znova, ne? A nebo ne? Víte, co je na tom dobrý, že já si fakt nahoním nad tím, kolik mám odběratelů, ale byl bych rád, kdybych měl víc sledujících na Hero, aby mi stálo péro, ne? Chci to tam trošku prostě pozměnit, až budu doma, tak se do toho pustím pořádně, aby jsem tam vytvořil něco jako ještě takový fórum, kde můžeme sdílet informace. Já tam odpovídám jakože všem se snažím, ale potom budou třeba otázky dokola a tak, ale že to bude mít i nějaký vyšší smysl. Ať už se to týká cestování, tak dalších věcí, tak myslím, že mám co předat něco. I když někdo si myslí, že ne, tak si to klidně myslete, ale jinak jsem vděčný a rád za všechny, kdo jsou na tom Heru, protože kdo je na Heru, tak má na péru a díky tomu budu moci nějak fungovat a vytvářet tenhle projekt dál. Takže půjda videa, zdarec, sranec a kdo nechcete být na Heru, je to úplně v pohodě, sledujte to, zadáčo, čau.